jako žádnou kriminální činností a tak jsem se rozhodně nikdy propagovat nechtěl. Chtěl jsem být zlej jenom v ringu, to je to, co chci říct. Je tady další díl Red Cardu. Mým dnešním hostem je bojovník, kolem kterého je v současné době hodně rušno. Vzhledem k tomu, že aktuálně do podcastu nechodí, jsem strašně rád, že přijal moje pozvání do Red Cardu. Mým dnešním hostem je Tadeáš Mavar Růžička. Ahoj, čau. Ahoj. Ahoj. Ahoj, moc mě těší. Český bojovník ve smíšených bojových uměních. Držitel titulu Král OKTAGONU UNDERGROUND do 70 kg v roce 2020. Juniorský mistr světa Muay Thai. Juniorský světový šampion K1. 68 zápasů, 59 vítězství. Mavar Růžička. Já ještě než Tariáši začneme, tak jsem chtěl říct, že pro ty z vás, který si asi teďka říkáte, proč jsem zrovna do Redcardu pozval Tariáše, tak se vám, chci vám říct, nebo i hejtrům, který budete 100% psát, tak se vám chtěl říct, že to je moje věc. Že do Redcardu si zvu lidi, který já chci, ale hlavně já nejsem žádný advokát Tariáše a nejsem ani jeho soudce, tudíž jenom na vysvětlenou. Jedeme. Tariáši. Takže Vzal jsi si velký sousto. Myslíš, že to bude, dneska to bude brutální, myslím. Tak, myslím si, že teď ne všechno kolem mě takový horký. Uh, takový horký, ty jo. Je to no. rozhodně můj první a na dlouhou dobu poslední rozhovor. Já jsem rád, já jsem rád, že jsi vybral uh, Red Card, že se nám s náma tady podělíš nebo s našimi divákama podělíš o to, co se vlastně ve stalo, jak se cítíš, jak to prožíváš. Tak začneme z ostra. Bojíš se vězení? Uh, upřímně, podle faktů a všeho, z čeho jsem obyněnej, bych neměl jít sedět. Ale jenom sám Bůh ví, jak to bude. Takže opravdu nevím, ale. Uh, nevím. Já vím, že na tyhle věci se asi připravit nedá, protože já jsem to zažil sám, jaký to je jít do vězení. Taky jsem si říkal, věřil jsem tomu, to není nic proti tobě nebo proti, co se teď děje, jo, ale taky jsem věřil tomu, že se to nestane, že tam nikdy nemůžu jít a ono se to stalo a byl jsem tam poměrně dlouhou dobu na, na ty poměry nebo na tu věc, co jsem udělal. Byl jsem na borech 8 měsíců, takže vím, co to je a vím, že člověk se na to připravit nedá. Nemůže nebo nejde se na to připravit, jo, Kdyby se to náhodou stalo, dokážeš si představit, že bys tam nějak fungoval, dokázal bys tam nějak vytvořit svůj respekt, svoje místo, kde by tě opravdu respektoval, dokážeš to vůbec představit? Tak já si hlavně myslím, že bych tam poznal, potkal Kamarády, myslíš. Pár, pár svých známých <laughs> za celý život, co jsem poznal vlastně. A celkově, že jako můj život se Točil vždycky kolem vlivných lidí a uh, lidí, co si za něčím šli a byli takový průbojní, mm. a bohužel některé cesty vedly tam. Takže myslím si, uh, že by to bylo pro mě určitě těžké, nebudu dělat fréra, uh, protože mám rád svůj klid. Myslím, že, myslím si, že právě to by byl pro mě největší problém uh, jako sdílet ten prostor jako i s lidma, co třeba. Mi nejdou úplně na srdce, mm. ale asi by mě to nějakým způsobem uh, srovnalo jako v tím, myslím to tím způsobem, že jsme hrozně ovlivňováni touhle dobou, jo, a uh, takový můj divočejší život začal až po koroně, mm. v rámci korony, mm. jak se všechno změnilo a vidím to přesně u té mladé generace že strašně moc lidí to, to, ten život tak rozhodilo, že naskočit zpátky na tu linii jako běžnou, běžný jako fázi života je strašně těžký. Jako mě zachraňuje jenom to, že trénu. Vždycky jakmile trénu, jako furt. Mm. Ale potřebuji zápasy, potřebuji mít cíl, abych dodržoval jídelníček, spánek a prostě jenom měl tu myšlenku na ten zápas na, na vítězství. Mm. S koronou samozřejmě přišlo to, že těch zápasů bylo míň a tak. Přišla moje první sláva, kdy jsem vyhrál Octagon Underground. Tam jsem to teda pocítil poprvé jakoby ten zestup a co znamená vůbec, jako média, non-stop kamery a tak. Takže tě to semlelo? Už ta první vlna byla taková, že už jsem se začínal uzavírat do sebe, protože mám spoustu kamarádů, raperů a ty právě si tímhle procházela. Oni už jsou takový, jakože žijou hodně uzavřený život, že mají studio doma, moc nikam nechodí, nevylejzají, takže to na mě trošku uh, na nějakou dobu jako se i přeneslo, že jsem tak žil taky. Byl jsem fakt hodně doma, když jsem prostě si chtěl užívat, všechno jsem od, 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 dělalo prostě u mě doma. Takže uh, pak bylo období, kdy jsem to chtěl zlomit, a zase jsem prostě začal chodit ven a bavit se tak nějak, jako když jsem byl mladší. Jo, že jsem už prostě chodil na společenské akce a tak. Mm. No, a to jenom se tak bavím o životě. Už nechci odbočovat další otázky nebo tak. Říkám, že ta korona mě dost rozhodila. Jako mm. do Ale vníbal by si, vníbal by si um, vězení, jako kdyby to nastalo? čistě teoreticky. Jako, že bys to, byla by to součást tvého života, což je logicky, že bys to třeba potřeboval takovou zkušenost, aby si si uvědomil spoustu věcí. Třeba u mě to takhle bylo. Já jsem, já se přiznávám, jsem se vždycky přiznával veřejně, že pro mě vě, vězení, vězení vlastně bylo vysvobození k procitnutí z toho opojného života a poslul mě vlastně do té reality. Tam jsem si vlastně uvědomil ty, ty základní priority toho života, takže mě to vlastně pomohlo, to vězení. Myslíš, že by si to možná vnímal stejně? Hele, já věřím v to, že všechno se děje z nějakého důvodu a že Bůh nám prostě dává jak lehce zkoušky, tak i tresty. Mm. Mm. A uh, kdyby tak v tom případě mělo být, při nejhorším, tak by mě to mrzelo asi jenom uh, hlavně kvůli rodině. Já sám bych to nějak jako nějakým způsobem přežil. Jsem teď v nejlepších letech, no. kdy chci bojovat. Tak je to prostě škoda, akord za něco, co úplně necítím, že bych jako si zasloužil jako fakt jít sedět. Přece jenom neznásilnil jsem žádný dítě, nezabil jsem dítě, ne niko jsem nezabil, žádný zvířata jsem netýral. Nepřijdu si jako nějaký úplně veřejný nějaký nepřítel nebo hmm. nebezpečná osoba, co se ne nemůže nikde pohybovat a musí být zavřený. Ať se schválně ty lidi zeptají lidí, co mě doopravdy znají, že jo? nebo Ono no, to je takový hodně jako spekulativní, vědě, že jo. Teď jsem jako všude na kamerách a samozřejmě já tam mám svoji masku, že jo, kterou jsem si vytvořil už tehdy, protože jinak by mě nikdo ani nezdal. Mm -hmm. Já jsem měl tolik zápasů s tolika jako světovými jmény, co teď držej tituly mm -hmm. a taky jsem je porážel. Mm. Nevěděl o tom vůbec nikdo. nikdo. Mm. Neměl jsem žádný peníze, nic a pak přišly první zranění a už i doma mi říkali, ať tě na to vykašlu, ať si najdu nějakou práci a. Ať mám prostě nějakou jako zajištěnou budoucnost, mm -hmm. jo. ale díky bohu jsem se pak, jako měl jsem takový půlroční období pauzy 2018, ramena jsem měl v obě špatný. No a pak se objevil jako první za celou, za celou tu dobu o, gym u nás na Praze 13, jakože reindress. Mm -hmm a MMA zrovna bylo na vzestupu, takže jsem si řekl, že zkusím to MMA, jinak já jsem jako stand-upový zápasník, Taj box K1, ano. i ten box, dejme ano. tomu. A chtěl jsem zkusit právě to MMA a jak jsem, jakmile jsem tam začal trénovat, tak mi už samozřejmě promotéři, co mě znali jako z postoje, už mě zase chtěli do zápasů v postoji, na MMA jsem na to neměl v profiringu, že? Hm. ještě, takže jsem ty zápasy bral a musel jsem někde začít trénovat. A tehdy jsem začal chodit do Spable Gymu. A tam do teď se tam cítím. To mě zachránilo život úplně ten Spable Gym. Hmm. To je jak rodina. Ty kluci jsou prostě na stejné vlně. Ano. O trenérově ani nemluvě. Prostě trenér je pro mě jak Bůh, jak druhý táta. Miki. Takže mu se... jako hodně děkuji. Já jsem právě chtěl se zeptat, kdo tě přivedl k tomu sportu právě. Jestli to byl někdo z rodiny nebo... Já jsem začínal už, už jako malý. Když já jsem karate a tak, jsem zkoušel v šesti, v sedmi letech. Já jsem miloval bojové filmy Vandama, ale hlavně i Arnolda Schwarzeneggera, protože vypadal libově, že jo, a v těch filmech prostě to byl jako hrdina úplně, Takže jako. Uh... Vždycky jsem měl k těm bojovým sportům, prostě mě to táhlo. Já, takže začínal jsem karate, kung fu a pak v devíti letech poprvé otevřeli jako klub u nás v Řepích přímo. Tam jsem byl na otvíračce a úplně jsem se do toho zakoukal. A byl hmm. tam jeden trenér, a to byl největší sympatiák a já jsem ho hrozně obdivoval a chtěl hmm. jsem být jako on, hmm. jako to začalo. A pouliční rvačky byly, ne? taky ne. Tak taková prevence, ne? To si taky zkoušel. No, tak, ale... tak, tak, jsem, že jsem <laughs> ze Řep, že A řepy byly vždycky prostě jaký takový, takový prostě Nevím, prostě jaký sídlištní typický tvrdší místo, že prostě silnější pes žere. Mm. A jako teď už to není, teď už je tam smíšenina no jako všeho mně přijde, že já už tam ty lidi ani nepoznám, to se tam furt pohybu. Jo, že prostě dřív tam se znal úplně každý jak vesnice, ty řepy. Ty mm. Protože to bylo, na, jako je to furt na kraji Prahy, perpina, jenom, že jak se to všechno rozrůstá mm. a vyvíjí, mm. My jsme tam měli všechno rozpadli a to, teď tam máme bazén, máme tam úplně moderní fitko a věci, co jsem vůbec v životě nečekal, že <sík> řepích vůbec může být. <sík> <Obchodní> <sík> může být. Obchodní centrum dokonce. Obchodní centrum Alberta, ne, ne, nějaký malinkatý. Malinká ne, maberta, fakt je tam obchodní ne? centrum, to je tam všechno. Tabak, fortuna, takový ty. Tak to se tě netýká. To se mě netýká. Hele, prosím tě, já jsem si všiml, že ty máš na nástupovku ti naspíval Izomandias. jste kámoši? Jsme no. No teď, nevím, týden, deset dní zpátky, jsem byl na jeho natáčení. A hodně poverená věc. Jsem si ji pouštěl moc krát, promiň, že jsem tě do toho skočil. Má vada, myslíš. A teď zrovna spolupracuju právě s mým druhým kamarádem, raperem, Patrick PTK, a to byla jako dřív moje úplně vysněná představa. Mm, mm. A dali se dohromady po těch letech, já jsem pojenačený, byl jsem teď poprvé jako na jejich natáčení nějakého tracku, bomba, bo já jako jsem velkým fanouškem hudby. Hmm. živou hudbou. Hmm. Hele, podle tebe, která v českých, v českých poměrech je nejlepší nebo nejprofesionálnější organizace u nás? Podle tebe. OKTAGON? Hmm. Já to, to nechci úplně říkat, ale asi jo, Nejznámější určitě. Hmm. Jo, ale... Já jsem ten poslední, kdo na někoho chce házet špínu, přece jenom OKTAGON mě vybudoval v tom, že jsem vyhrál ten OKTAGON Underground a udělal jsem s jenom Mavara do toho ten nástupovka od Jakuba, od Iso mm. a prostě šlo, se si to sedlo, jak prdel na hrnec, mm. protože jsem šel nahoru v turbu. a... Ale prostě ten novotný je svůj, je to prostě od začátku mi přijde, že mě nemusel, takže jakmile prostě jsem vždycky na kolenou, tak si kopne. Takže určitě ho vychvalovat, jeho organizaci nějak nebudu, ani tam nezápasy, nikdy zápasy nebudu, ani jsem nechtěl. Hmm. Jak on říká, že už by mě tam nikdy já nevzal vím. to já jsem ani v plánu neměl nikdy už tam zápasit. Zápasem pod Real Fight Arena RFA, tam si teď duzí titul a no. fandím jim. No, ty teď zase kvůli mně schytávají brutální hate, samozřejmě, ale jak říkám, tahle válka je mediální válka. Hmm. Ani ne za to, co jsem udělal, že jsem vůbec zkusil nějakým způsobem se vzpouřit proti médiím. Tak mi to dali libově sežrat. Já bych ještě zůstal u toho Ondry Novotnýho. Já jsem tady měl hosta Marpa a ten po zápase s Bemolu vlastně taky mluvil o Ondrovi Novotným a ten o něm říkal, že má tak velký ego, že se nevejde do o areny. S tím asi souhlasíš, jo? Asi je to tak. Tak ono to je jako s tím zápasením, ono když má jedinou jako úspěšnou organizaci a má prostě vyprodáno a má čísla a má všechno, tak s tím prostě roste ego a Prostě dokud nepřijde někdo, kdo mu srazí hřebínek, stejně jako mě teď konti média, mm. tak to tak vždycky bude. Teď asi sám to znáš, jo? Prostě mm. jenom nebe limit v tu chvíli. No. A vůbec si nevě... ne, Prostě to žiješ. No, přesně a říkáš to... si, že se ti nic nemůže stát, že jsi nesmrtelný a pak přijde nepro... rána. Jo. Přesně tak. O. Že tě mají všichni rádi, že no, všechno je prostě není super, no. tak jak jsi představoval, ale ze dne na den se to může obrátit proti přesně tobě. tak, přesně tak. Já se ještě vrátím k, titul, k, k tvému titulovému zápasu, který tě čeká s Jakobem Mikulou, ať, ať musím přečíst zabít abych neskazil jeho jméno. Co se stane, když prohraješ? Počítáš vůbec s tím někde vzadu? Ty to asi takhle ne, nemáš. že. já nemůžu životně nemůžu prohrát, Ale proto jsem teda, skočil jsem do přípravy. Mm -hmm. Samozřejmě v těch mediálních kauzách hned ze začátku bylo léto, to je takový jako v bojových sportech volnější uh, období, maximálně kondice a tak, mm -hmm. to je to samé asi jako ve fotbale a tak. Nebo teda ne, nevím. Ale no vím, samozřejmě. že jako v hokeji vždycky mají tu kondiční přípravu že přes léto. to samý máme i my, ale máme tam právě i to, aby jsme jako vypadli z toho takového stereotypního režimu a do toho ty média a Takže já jsem nechtěl být úplně tady v Česku a snažil jsem se být mimo a čekat, než to trošku jako no, se jako schladí, mm -hmm. trošku to vyšumí a chtěl Už jsem nějakým způsobem chtěl začít na to reagovat a tak, jenomže se to přeneslo do takové vlny, že jsem už na to nemohl říct vůbec nic. Mm -hmm. Už jsem prostě komunikoval jenom s právníkem a ten říkal, ať se nevyjadřuju, že všechno, co řeknu, bude použitý akorát proti mně a že můžu říct sebe nejlepší věc a stejně ty média si z toho vytáhnou jenom jedno slovo mm -hmm. a udělej to po své. Jasně. No, takže chápu to správně, tak ty se teďka chystáš na ten titulový zápas, to, jak říkáš, ty. tak to to vzít si titul, já nemám jinou možnost, jak si hodit lánu maximálně. Počkej, no dobře, no tam se může stát samozřejmě cokoliv. No a když to dopadne, tak příští rok jste sivákem. Tak, to by bylo super. Na to se strašně těším, teda to bude brutální. Tak doufejme, že konečně už někdo vyslyší naše prozby, podmínky jsou jasný. Hele, je možné se v českých poměrech živit bojovým sportem jako takovým? Momentálně už bych řekl, že jo, hmm. určitě dá, protože bojový sporty šly hrozně na vzestup. A je to hlavně díky McGregorovi, že jo, lidi začali koukat na UFC, a pak samozřejmě tady ten OKTAGON pomohl strašně. Carlos taky udělal tomu dobrý jméno Ano. Nejo, tak ten si samozřejmě mě, mě, bral teď kontakty do pusy, takže jinak bych ho zmínil. A Carlos to dělám. To dělá... no. Jo, ale tak, tak sám zažíval tyhle pekla, že jo, tak nevím, proč má zapotřebí přivostřovat do ohně někomu, když zná úplně to samý. No, jasně. Tako, nevím, co si o mě tyhle lidi myslí, že, jsem si, že si jako dokazuju nějaký svý ego na ulici, že bych napadal volně lidi nebo tak. Hmm, hmm, Já ne, hmm. vůbec nevím, jako, co mají o mě za představu. Tady až tohle si necháme na pozdější, to rozebereme nevím. samozřejmě. Jak jsme se bavili o tom titulovém zápase, tak divákům řekněme pozby, kdy kde to uvidí ten zápas. Tak zápas bude v Praze. Bude to 11.11. 11. Upřímně, teď si nejsem jistý, kde to bude mm. přímo, v jaký ale. Mm. Ale mým soupeřem bude Jacob Mikula. Je to slovenský zápasník, ještě mladší než já. Takže pro něj jako je to obrovská výzva, mm. on nemá co ztratit. Mm. A věřím, že udělá všechno pro to, aby zkusil mě porazit a bude to chtít. Tak bude to pro a... něj velká výzva, že jo? A myslím si, že to byl je jeden teď z nejsledovanějších zápasů díky tomu všemu, co se mm. kolem mě jako takhle vytvořilo. Mm. A rozhodně se mají lidi na co těšit, protože vlastně to, co všechno v sobě vstřádám a tak teď konventuju jenom na tréninku, až mě pustí do klece, jak to tam pustím pod plnou. Ty, ano. Na to jsem hodně zvědavý. Prosím tě, ještě poslední věc. Kdo byl tvůj takový? Měl si vzor vůbec nějaký? Takový, jakože opravdu. Samozřejmě, tam, já mám zví... do dneška. Já jsem vždycky už odmlala, jsem vzlížel k lidem, co něco, něčeho dosáhli. A rozhodně to je Mike Tyson, o něm jsem četl všechny knihy. Myslím tím jako železný Iron Mike, i o tom jeho trenérovi. kus Kus Damato, uh, badrhary a takový ty záporáci. A shodou okolností teď, až teď jsem si uvědomil, když se mi začaly dít tyhle ty věci, že ty jo, prostě, já jsem prostě vzlížel k těmhle lidem a děje se mi úplně, jakoby, jako prostě to, totožný, hmm. nevím, jestli si člověk vybere někoho a stane se ním, nebo už je takový a vybere, a vybere si toho, jakože, který ho má blíž hmm. k srdci. Jako žádnou kriminální činností a tak jsem se rozhodně nikdy propagovat nechtěl. Chtěl jsem být z vždycky jenom v ringu, to je to, co chci říct. A že všechno tak samozřejmě kolem mě, si říkal, jsem si říkal 100% agrese, to už v 18 jsem řekl při prvním zápase, když mi dali mikrofon, jsem byl nervózní a jako predikci před zápasem, takhle před lidma jsem měl říct, tyjo, co si myslím, jak to zítra dopadne. Mm. Já jsem prostě jenom řekl, prostě, že prostě jdu vyhrát že 100% mm. agrese a od té doby se to takhle kolem mě táhlo. Samozřejmě jsem ten zápas vyhrál hned knockoutem a odstartovalo se mi to. Taková ta jako zuřivá aura a tímhle jsem se chtěl prosadit, protože v bojových sportech prosadit se jakože na nějakou světovou úroveň vyžaduje prostě zajímavost, čísla, prostě sledovanost, styl boje, hmm. což ten mám, díky hmm. bohu, to je všechno prostě, co nám Bůh nadělal, že jo? a tak, no. no ale myslím si, že k tomu patří samozřejmě ta agrese, musí být velká samozřejmě, ale ta by měla zůstat v ringu, a... že jo? A takový to sebeovládání, ano, taková ta očiče. kontrola by měla být. Já teďka dělám chytrýho, ale… <laughs> já jsem si to vždycky říkal taky, tivo. já se vymlátím na tom hřišti, tam někoho seřežu, nejradši bych se taky porval, ale to bohužel v nešlo, a pak si říkám, skončí zápas a budu vyklidněný. No, no, já já čatli... no to kolikrát nešlo, jo? ale pak já jsem se samozřejmě Borbačka. No, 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 jako dítě, dítě, právě proto jsem teď tady, že? Já, já, Ty jsi zažil tady ten mediální tlak a bomby zažil, a všechno. Zažil, no, zažil, no. Já Takový jsem si... to, že netrpíš ty sám, ale ty lidi za Ale pozor, ale zase musím do času přiznat, že já jsem si na spoustu věcí naběh sám taky, jo, takže mh, pak jsem si říkal kolikrát, ale to je, samozřejmě to zjistíš, až, až, budeš starší a starší, že prostě jsem si to mohl odpustit a ale dneska bych to řešil jinak, že jo. A, já je důležité, že si to uvědomuješ. ale ty věci některé už se prostě proběhly. Už, a to už proběhlo samozřejmě, tak, tím, to no. už nevrátíš. Já bych s, na YouTube skončil, ale my dva s, s Tadeášem nekončíme, my si vidíme na Hero Hero, kde rozebereme to nejpodstatnější. Všechny ty kauzy, aktuální kauzy, které se týkají e, Tadeáše. Jedeme dál, jedeme dál a uvidíte bomby na Hero Hero. Hlavně dávajte odběr. Čau. Eh, jak asi všichni víme, máš složitý eh, období teď aktuálně. Dostal jsi sdělení, jsi obviněný. Tak, jak k tomu přistupuješ, nebo jak to cítíš, jak to vnímáš? Um. Čekal jsem poměrně dlouho na to obvinění. Mám taky nějaký esa v rukávu, o kterých lidi vůbec neví. To, co bylo zatím a co tomu předcházelo, to už lidi vůbec neví. Možná jsem <laughs> zachránil někomu život. Budu víc, co by ten člověk udělal potom. Já sám sebe se rozhodně nezastávám. Stydím se za to určitě. Chci jsme si koupit burrito samozřejmě. To s přítelkyní jsme se pohádali, tak to ve vztahu hmm. bývá. Tam není nejde o to, že bych něco neustál. Já neměl vybranou. Všichni si do mě kopli mm. jenom, aby získali sledovanost. Takže ani já pro ně neudělám ani jeden jediný rozhovor. No, no. No, ale i spoustu, spoustu bojovníků se k tomu vyjadřovalo, jo, Vémola, Jo, no to je dobře, že to zmiňuješ, to je další, další jo. Procházka, Jirka. Jo, další. Sa sami mají na svém krku tolik trestných Samý činů, kriminální ublížení no. na zdraví a tak. Beru to jako součást mého temného období, který furt doznívá, jako by rozhodně se cítím jako jiný člověk nebo chci se. Už dlouhou dobu makám na tom, abych byl jenom čistě profi. Bereš něco? Zkusil jsi někdy něco? Tak samozřejmě, že jsem zkusil. Ale...